Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included a naše sebevražedná kolonie tady bude pokračovat ve snaze přežít na nehostinné planetě někde v podzemí. Stavíme postel, máme nedostatek jídla a musíme tady sebrat pár blbostí, pojďme to spustit. Budeme muset asi postavit brzo nějaký druhý sklad, protože tady začíná být celkem nedostatek místa v tomhle tom skladu. Ještě tady harvestneme tohle, tady dolů stavíme žebřík, tak tomu dáme asi větší prioritu, aby to prosím pěkně taky udělali co nejdřív. Tak, máme dvě postele a musíme postavit ještě dvě. Tady to musíme začít nějakým způsobem vytěžovat ještě dále. Abychom tady udělali prostor. Teďka, co jsem si hrál tu svoji kolonii, co mám mimo takhle, kde si zkouším věci, tak jsem zjistil, že možná ta kadibouda tady v tomhle prostoru nebude zrovna úplně nejideálnější. Uvidíme. Ono se totiž dá jakoby udělat kompost pak. Hele, tohle to taky ale odkliďte, blbci. Hele, tady mám ještě. On se totiž vlastně z tohohle samozřejmě vznikne nějaká kontaminovaná hmota v tom týkadí boudě. No. A tu musíte někam uložit tu hmotu, protože se to zaplní, že? Darlo nám tady dělá potřebu. A oni to většinou uložejí, když nemají kam, tak do tohle klasického boxu. No se to dá jakoby vytřídit tady. Tady, že můžete dát... Tady. Kontaminovaná hlína. Jo, nebo zemina, nebo něco takového. Tak můžeme jakoby odškrtnout, ať to tam nedávají. Což tady asi udělám. A já bych se tady prokopal možná semhle. A tady bychom to tady jakože dál prodloužili. Ale úplně jsem ještě teďka... Hele, to je nějaká ryba. A tady další. Ty král. Úplně jsem ještě nepřišel na to, jaký je nejlepší způsob. Což je samozřejmě velká součást téhle hry, nejde vždycky ten nejlepší způsob. Což mě na jednu stranu baví, na druhou stranu pak zase vždycky štve. Jak tam dát ten kompost? Protože, co jsem tak zjistil z toho, jak to hraju, tak ten kompost... Je sakra, tak jako vylučuje nějaký plyny, že jo, samozřejmě. A kontaminuje tu oblast kolem sebe a docela dost. Takže ono by to mělo jít pak nějak, myslím, že... hele, ty vole, vy nic neděláte, vy jenom tady... Jak to máte rozdělený tu práci? Darlon je nejlepší kopáč, ne, na boji, ale má nejlepší kopání, digging, quick art, compost research, dig, jasně, tady, Darlon je nejlepší kopáč, tak to je fajn, Darlon je taky nejlepší umělec a nejlíp umí sklízet, naopak Falz je skvělý, má skvělou fyzičku, takže nám bude běhat v kolečku, v tom křičkovacím kolečku, bude nám křičkovat elektřinu, umí uklízet, což teda furt je ta atletika, tak on je akorát atletický. Je tady nějaký ještě někde přehled všech těch schopností. Moranos je takovej, kreativita 2, konstrukce 2, to má taky 2. On je level 2 jenom architekt, level 7 umělec a level 8 běžec. Tak, hoši, ale sakra, musíme priorita taky nějaká. Tohle musíme začít. No, všemu dávám priority, ale... To je pak jedno, že jo? Tak, co budu muset postavit dál? Určitě budu muset začít s výzkumem. S výzkumem bych to viděl, že začneme asi tady nahoře. Tady je takový docela velký prostor, tady to necháme. Tady bude výzkumná nějaká... Tady máme hodně prostoru, tak tady bude nějaká výzkumná stanice. Takže tady bychom mohli začít stavět nějakou pevnou půdu pod nohama. Teďka otázka. Zrušíme to ještě. Jestli tady nepostavit prostě strop.
tady nepostavit takhle. To je možná lepší, co? Tohle to sice nám, to už vyroste, ale my si to pak zasadíme. Tohle taky. A tady postavíme takhle. Takhle to postavíme. Tak a na tom postavíme ty naše výzkumní stanice. Tak, potřebujeme ještě postavit nějakou postel. Necháme tam mezery, protože tam se pak dají ty... buď se tam dá nějaký generátor kyslíku, případně. Ale kyslíku je tady docela habakuk, i když oni to vydejchají zase parchanti, protože tady vytěžím ten oxylite a už tam nic nebude generovat kyslík. Tak on je, buď to máte pak tenhle ten deoxidizer, který ale potřebuje elektřinu, anebo pak máte takový, ale je hodně efektivní, anebo máte pak méně efektivní tohle terárium na tu řasu. A ono to je dost pomalý teda, ale potřebujete jenom tu řasu. Nic nějak jako extra to nepotřebuje, tak to taky docela fajn. Hoši, jak jsme na tom sídlem? Sídlem jsme na tom docela OK. Tak, tady to vykopeme, protože tady máme ještě docela dost jídla. Tady máme jídlo. Tady nám to roste, 91%, tam to bude muset se chvilku sklidit. Výborně, tak tady postavíme strop asi, že jo? Jasně, a tady bude jakoby na dva dílky taková místnost. Tam bychom mohli dávat sklady. Jasně, tam bychom mohli dávat sklady. Ale odklíte to do prkínka. Nikdo to neodklízí tyhle věci. A můžeme to dát tomu prioritu, protože... Které? Ne, jenom to odklízí. Protože potřebujeme přidat. Ne, už to staví, dobrý, už to staví. Ne, ale zase mají obědovou pauzu. To je... Falc sede na papat. A ostatní ho následujou. Hele, proč jste ještě nevykopali tohle? Taký strašně pomalý. Tak, tady to taky postav, výborně. Vytěžíme řasu ještě. A začneme tam stavět naše... tady manuální ten náč... křečkováč. Jak to tady postavím? My můžeme jít do nekonečna úplně ne asi, ale hodně daleko, tak to můžeme postavit trošku dál, třeba tady. A jak je tady kyslík? Tady je docela dost kyslíku, ale no, tady není kyslík, tady je oxid uhličitý. To není dobrý. Postavíme tady určitě baterku. Jak to postavím? Ono se to totiž, víte co, pak máte tenhle ten overlay teploty. A tyhle ty věci se zahřívají docela. A jak jsem přišel na to, vy si tady můžete pak postavit u jídla tenhle ten květináč a tam pěstovat tenhle ty kytky, ten mealwood třeba. A pokud to ovšem postavíte blízko něčeho, co emituje jako docela dost tepla, tak vám ta kytka uschne, což je logický, ale překvapilo mě, že ta hra to nějakým způsobem registruje. Hej, vypadá, že ztrácím pomalu hlas, což je bomba. Pojďte, jdeme to postavit. To tak, člověk má čas nahrávat videa a pak zjistí, že ztrácí hlas, tak to je super. Všechno vždycky hraje perfektně do karet, že? To je tak, jak si člověk naplánuje. Hele, proč tohle? To je písek, aha, ten písek, tak to jo. Tak, no, my tam budeme muset postavit asi tu baterku. Tam postavíme baterku takhle a postavíme tam stanici výzkumnou, necháme tam mezírku, jednu třeba, tak. Tohle to sklidte, pánové, výborně. Tohle to taky můžeme hezky sklidit. A jedem, stavíme. Jo, a ještě potřebuji jednu postel, když se přiblíží noc. Takže tohle z toho odklidte a tady postavíme furniture, tady dáme postel, tak, ale tý dáme větší prioritu, protože potřebujeme hodně rychle postavit. Tak. To bychom takhle teda měli zatím.
Výborně, tak. Oni nejsou přidělený ty postýlky, ale oni si je přidělej. Kyslík, jak vidíte, tam bylo 2200, teď už je tam jenom 1415, takže to ubývá dost rychle. Což... Je dobře, že teďka stavíme tohle, protože bude moc generovat kyslík. Tak, a už se nám to postavilo všechno. A my budeme potřebovat ještě co? Budeme potřebovat ještě kabel. Kabelem tady spojíme všechny tyhle ty věci, tak. Tak. A tak. Kabely to spojíme. Nemáme někde? Hele, to je jídlo. Ale jídlo ještě máme, to uděláme až příští den, teďka se tím zabývat nebudeme, teďka to tady dokončíme. Tohle to všechno odklíte. Ten jde spát. Jo, on je Darlene vlastně narkoleptik, aha, tak to. Aspoň bude vždycky vyspaný, ne? Nebo nebude unavený jako úplně. To je zase na druhou stranu dobrý, na další stranu zase to blbý, protože Falc s Moranosem za ně budou dělat všechny věci. Proč je tady Morkrut? Uklíte to do jídla. Výborně. Výborně. Kolik máme jídla vůbec? Kolik máme jídla? Kde to je? Ne, consumable or... Organic? Ne, to je edible, tady. 4000 kalorií Morkrut a 19000 kalorií těch polních dávek, takže máme ještě zásoby od toho, jak jsme přijeli. Tady máme spousta mědi, což je dobrý. Tady je to kontaminovaný všechno, tak tady úplně sem se nebudeme moc rozšířovat, dokud nevynalezneme nějaký filtrační systém, což jde. Jde filtrovat vodu, jde filtrovat snad i kyslík. Vzduch, takže to budeme moci vymyslet. Já tady zatím, když spinkaj, tak přiřadím naše tady zaměstnání. Takže vzhledem k tomu, že Falc má nejlepší atletiku, tak bude křečkovat. Sweep nechám uklízet všechny, deliver taky určitě, dig to musí taky dělat všichni, boj necháme takhle, jak to je, umění, to je dobrý. A výzkum, Falc určitě nebude zkoumat, a zkoumat bude jeden z těchto dvou, s Moranos s Darlonem. Zatím to necháme, zatím to nemusíme úplně takhle nějakým způsobem nějakým zužovat to zaměstnání jejich. Tak, vybereme si výzkum. A výzkum, já si vyberu asi tenhle to farmaření, protože mi to umožní jednak stavbu tohle řasového terária a jednak mi to umožní kompost a jednak mi to umožní tenhle ten boxík, v podstatě jakoby záhon nějaký nebo květináč, kde můžu pěstovat ty kytky na jídlo. A vy tady pak máte výzkum na plyny, na kapaliny, na elektřinu a na interiér. Já si myslím, že nejdůležitější asi takhle ze začátku je tohle, to farmaření, pak možná ta elektřina, protože vám to nabídne větší baterku, což je docela fajn. Ty kapaliny a plyny oni nabízejí jakoby potrubí a všechny tyhle věci, že ty důležitý součástí toho, kde máte právě jako regulátor a hydrofán a máte tady, kde to je, myslím, že různý filtrační systémy, biodestilátor, elektrolyzer a všechny tyhle prostě jakoby sraničky, který k tomu použijete, tak jsou až v dalším výzkumu. Tady máte v podstatě jenom jakoby trubky, což tohle to je, si myslím, jestli to funguje tak, jak si myslím, tak to funguje v tom stylu, že vy máte pumpu, máte potrubí a máte jako nějaký vyústění, nějakou někde, kde to bude vytýkat, jo. A pokud to funguje tak, jak si myslím, tak vy třeba řekněme, že máte vodu někde úplně daleko, jo, nemáte ji blízko, tak tam postavíte pumpu. Povedete trubky až někam do nějaký průrvy, třeba tady, kdyby nebyla voda. A tam to bude ústit a tam vám to bude vytýkat. To je asi takhle, anebo se to používá ještě k něčemu jinému. Určitě se bude používat ještě k něčemu jinému, ale takhle jsem si to zatím představoval, že by to mohlo fungovat. A my si tady dáme tenhle ten výzkum. Tady si musíte si označit tenhle ten výzkum, dát si tady fabricate. A to vám dá vlastně položky, 6 položek. Do toho výzkumu, to bude pak někdo z nich zkoumat. A když se podíváte do výzkumu, tak jich potřebujete 20 těch položek. Tak,
Já už začnu asi stavět ten vzduch, oxygen, zde. Možná to postavíme tady, ať to proudí hezky tudy mám. Tak a postavíme asi i už strop. Tak a možná postavíme dekor, protože jsme sklidili jeden ten, takže aby se úplně, aby nebyli úplně ve stresu, tohle to vykopeme. Tady je kyslík docela blbej, takže tady musíme určitě taky udělat kyslík. To uděláme tady. Tohle to určitě vykopeme. A dáme priority, protože kyslík je samozřejmě důležitější, tak tomu dáme sedmičky. Šestku. Zbytek tak nějak. Zbytek tak nějak je v pohodě. Tady sklidíme tyhle ty srandy. Tohle to můžeme vyto. To budeme potřebovat. 94% je fajn. Si to můžeme pustit. A můžu pracovat už hezky. Můžu hezky pracovat. Tak. A my si můžeme jen kochat v podstatě. Protože jsme jim to všechno zadali, tu práci. A mají úkoly až do aleluja. Akorát nikdo nepracuje na výzkumu. Což mě už tady trošku štvou, takže přiřadíme vyšší prioritu. A snad se do toho pustějí. Teď se tady nažral Falz hnedka dole, tady v nějaký jeskyni. A už z toho potřebuje na záchod, normálně. Akorát mu tam teďka vlezl Darlon. A teď mu tam vlezl i Moranus. Tady je blbej kyslík, no. Tady musíme rychle postavit ten kyslík. Tak, když se nám postavilo ten generátor a my potřebujeme mu to přidat samozřejmě elektřinu, takže takhle. Kabely tam musíme dovíst. Kabely. Začneme konstruovat tuhle tu část, tam budou sklady si myslím, by tam mohly být dobrý. A je strašně málo kyslíku. Musíme rychle dostavit. Tak. Jak vidíte, tak teďka nikdo nešlape a jedem z baterky, takže z baterky to klesá. Ta baterka je malinká, že neudrží příliš mnoho elektřiny a za chvilku se vyčerpá, už nám šel Falz běhat zase, to je fajn. Jo, tady se nám postavil květináč, tak tam můžeme zasadit kytku. Už to začínají hoši stavět, tak. Kyslík se tady začíná zlepšovat. Je super. Dáme další výzkum, zadáme. My budeme muset hodně těžit tu řasu. Protože, když se podíváte tady, řasa, tak máme 1923 kila. A ona se spotřebovává docela rychle. Takže abychom zajistili jak no power? Jo, aha, já se potřebuji dostat sem, jasně, tak to budeme muset prokopat. Ne, naprd tohle. Jsme si zasypali, písek nás zasypal. Dělejte hoši. A, máme novýho duplikanta. Nový duplikant, vybereme si nového duplikanta. On má všechno, umí všechno, což je takový jako fajn zase, že umí všechno, ale neumí nic, no. Takže to je takový blbý. Tak. Tohle je hodně Rimworldový. Protože máte taky jako třeba i jednak ty vlastnosti samozřejmě a jednak pak reakce na ten stres, že vždycky v tom Rimworldu, když oni jsou ve stresu, ty vaši kolonisti tak dělají nějaký blbosti a tady tenhle zvrací teda a tenhle, tyhle dva jsou destruktivní, tak ničej nějaký stroje a zařízení kolonie, což je docela fajn. Mně se docela líbí ruby. Ovšem level 8 vědec by nebyl špatný. Greasy Monkey.
Plus 5 tinkering. Minus 20 dekor. Refuse to do job art. Odmítá dělat umění. Ada asi jako úplně nebude ideální, protože kreativity na to už máme někoho a jednak všechno má po jednom, což vypadá sice hezky, ale to vlastně tak jako umí všechno a nic. Že? Já mám taky pocit, že learning nemáme, ne? To je research. Nemáme úplně přímo nějakého jako vědce pořádného. Takže, že bychom nechali Floyda vědátorovat. Úplně nevím, co to ovlivňuje. Ovlivňuje to rychlost? 44 research points per day. Jasně, ovlivňuje to rychlost toho. Což je docela dobrý, halejte se. Takže bychom nechali Floyda vydátorovat a oni by měli čas na ostatní věci. Což by bylo docela fajn. Takže jdeme na Floyda. Akorát Floyd nebude Floyd a minule jsem zapomněl na Senjina. Takže, ne Senjina, ta Senjina. Takže Senjin. A juhu. A vybereme si tady Senjina. Tak, výborně. Vylezl nám z portálu. Prázdko. Což teda znamená jednu věc, že bude muset postavit tady Senjinovi postel, aby měl kde spát. Kde to je? Furniture. Tak, postel, výborně. A hlavně tady musíme odklidit ty blbosti. Zajímavé, jestli jde nějak udělat to, aby se to automaticky, jako aby, když to natěžejí, tak aby to hnedka odklízeli. Tak, vy nebudete zkoumat, bude zkoumat Floyd. A Floyd ale zase na druhou stranu, teda Floyd, Senjin, na druhou stranu nebude pracovat s kompostem. Nebude. Moranos umí vařit trochu. Nebude vařit. Harvestovat může, nebude generovat power určitě. Můžeme, jestli ještě nebude dělat. Nekope, to je dobrý, to nekope automaticky. Cháme takhle asi. Mě zajímalo, jestli když někdo dělá jednu tu věc, furt dokola, jako tady Fals, třeba bude jenom tohle dělat. Jestli z toho začne jako cvokařit trošku. Zde v darlo zase. Vykopal a usnul. Ach jo. A super. Dejte tam nějakou řasu. Kolik tam dávají řasy? 100 kilo. 100 kilo řasy. Takže nám... My jsme natížili teďka dobrý 500. Jednak tady si můžete dát zprávy za ten třetí cyklus. Jako den v podstatě. A my jsme vygenerovali 27 kilo vzduchu. A spotřebovali jsme ho 166, takže jsme 140 zhruba kilo v mínusu. Což je docela blbý, proto nám to tady píše, že máme nedostatečnou generaci kyslíku. A teď jsme s tím právě začali něco dělat, že jo. Máme tady ty generátory. Zvlášť tady ten, protože tady aspoň Senjin neumře. Falc místo toho, aby běhal, tak... On tady chce kytičku, Falc. Falc chce kytičku, no tak mu dáme tady kytičku takhle. Ale to musíme zaklepat. Hele, my nemáme to, my nemáme už místo ve skladu. Tady postavíme sklad, přesně proto to tady děláme, tohle z toho. Výborně. Ale už jdeme spinkat. Už jdeme spinkat, všichni jdou chrápat. Všichni jdou chrápat, což je fajn. A tím asi zakončíme i dnešní epizodu, ne? Myslím, že toho máme dost za sebou. Já vám teda moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z hry Oxygen Not Included a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.